A zdarec lidi, je tu další video, top. Ale chci vám říct, že pro mě, jako mě teďka hodně John Marianek namotivoval, ty vole. A jako musím říct, že jako ty vole, můj sen je se dostat do Bostonu, do Los Angeles, a v Los Angeles prostě zůstat. A nebo pak se přemístit do Miami. To je prostě top. Jako... tady ty věci bych fakt chtěl jako zažít na vlastní oči. Když on sedí ty vole teďka v Miami, v baráku ty vole. Tak si myslím, jako, že to je docela dobrá jako motivace. To by mě zajímalo, kam byste se lidi chtěli podívat vy, kdybyste měli možnost. Jako já asi fakt do toho Los Angeles a do Miami, no. A do Bostonu. Boston, Los Angeles a Miami. Tady do těch států bych se prostě chtěl podívat. Mít prostě plno peněz, ty vole. Káry, holky, vole. Vilu, vole, plácnu za 20 mega. Ale jak včera napsal můj kámoš David Fajták, tak my to nikdy mít nebudeme, tak to. Že nebudeme mít, vole, stejný prachy, co má John Marianek, vole. A že mu Jake Paul, vole, dává milion dolarů měsíčně na účet. Jako já se ani nedivím, proč jako Jake Paul má tolik peněz. Protože mu to je, vole, anglický UFC fighter. On vyzval Conora McGregora na zápas. A Conor McGregor mu to přijmul, ty vole, tu pozvánku. A jako to je prostě nejvíc. Já si myslím, že pro nás, pro začínající youtubery, tak to je prostě taky motivace dostat se prostě někam pryč z České republiky, prostě zmizet, opustit rodnou zem. Zkusit si to na vlastní oči, prostě jaký to je zůstat aspoň měsíc Američanem. A pak se jenom takhle opřít a říct si, ty vole, já chci tady zůstat. Začnu dělat lepší content a budu vydělávat stejný prachy. A nebojte, třeba ten zlom přijde. Třeba ten čas jednou nastane, že prostě budete mít na účtě každých 10 dní 9 milionů na účtě. Že John Marianek, vole, tak ten má Lamborghini, vole, Bugatti Chiron, ty vole. Tryskáč vlastní ochranku. Vlastní barák prostě v Miami. Jake Paul, vole, to je hodně dobrý týpek. Ale líbí se mi prostě ty jeho prachy, no, jenom co má. No to vypadá, jako kdyby se mu záviděli, ale přitom to tak není. Nikdo mu nezávidí. Ale lidi mu závidí jenom to, že prostě on nemusí chodit do práce. A nemusí prostě nic dělat, aby si mohl vydělávat peníze. On natáčí taky na YouTube. A přitom, vole, má miliardy dolarů na účtě. Co to je?
Snad není YouTube, ty vole, možnost vydělávat miliardy, ty vole, to ne, ne, snad. Protože jako pokud jo, tak to chci kurva taky. Jako to chci kurva taky. No, ty vole. Ale napište mi vy, kam byste se prostě vy jednou chtěli podívat. Co je pro vás ta motivace? Čeho byste chtěli dosáhnout? Jaký jsou vaše cíle? Moje cíle už víte. Los Angeles, Boston a Miami. A prachy. Ale prostě... Jako já si myslím, že u mě to jednou přijde, že prostě budu mít takovýhle prachy. A si prostě každý říká, co chce. Jako je to jeho věc. Já mu to neberu, ten názor. A si každý udělá sám, jako názor, co si o to myslí. Jako hodně lidí píše Johnu Mariánku, že mu prostě závidí ty prachy. A píšu mu prostě jako, jak toho dosáh, nebo prostě jak jsi se dostal k takovým penězům. A my otročíme za pár tisíc tady někde v Praze, v České republice. A ty si sedíš v Miami a máš miliardy dolarů na účtě. Jako my ani nevíme, jako s kámošem, co natáčí Jake Paul, jako co mu může vydělávat. Jako dobrý PewDiePie. Ten má... PewDiePie, ten má... 109 milionů odběratelů na YouTube. Protože jako... Ten má lepší content. Ale není možné, aby se PewDiePie tím contentem, co dělá on, aby se proslavil prostě. Je to obyčejný YouTuber, který taky natáčí hry. Ale netočí to v češtině, ale... Čekám, to je Švéd nebo Angličan, teď nevím. A myslím, že je Švéd, ty vole. Teď abych nekecal. To mi napíše dolů do komentářů. Ale já myslím, že Švéd nebo Angličan, no. Prostě něco takovýho to je. A že prostě natáčí content v angličtině. Natáčí hry. A má za to 109 milionů odběratelů. Se podívejte, kolik má Pedro. Ten má 936 tisíc odběratelů. A natáčí Minecraft každou neděli. V neděli bude v 15 hodin vydávat další video z Minecraftu. A pak občas v pondělí vydá nějaký to video z toho GTAčka, no. Plácnou GTAčko, Mafie. Vemte si Fatty Pillow. Ten se z YouTube přesunul na Twitch. A jede bomby prostě na Twitchi. Lidi ho prostě na Twitchi milujou. Posílej mu prachy. A co Fatty Pillow udělá s těma penězma? Narve to do toho natáčení.
aby se ještě zlepšil, aby měl víc odběratelů, následujících na Twitchi. Co řekl Steak? Já na YouTube neskončím, prostě dokud nebude na YouTube prostě milion odběratelů. Bude se prostě zlepšovat, aby toho jednou dosáhl prostě. Teďka má... ...916 000 odběratelů. Petrata na tom něco líp, no, jako. Ten má 936 odběratelů. Teďka koukám to, ne, na video od... Čuna Mariánka. Jake Paulova tajná místnost plus zlatý hajzl. Ty vole, to nepochopím. Jako moje motivace je prostě jednou mít prostě tě na YouTube přes 300 milionů odběratelů. Ale vím, že mezi mýma fanouškama se najdou i prostě ty buzeranti, co budou psát, že já toho nikdy s kámošům nedotáhnu. Tak ať si to někdo myslí, že toho nedosáhneme, je to prostě jeho věc, my mu to nebereme. Ale prostě říkáme jenom to, co si my myslíme. Jako budeme se dál a dál a dál zlepšovat. A ten zlom tam přijde. Já říkám, že těch 300 milionů odběratelů budeme mít. Jako, prostě si vemte zpěváky, který se na YouTube založili účet, jenom kvůli tomu, aby mohli vydávat svoje písničky na internet, aby si to poslechli ostatní lidi. A ty lidi je začali odebírat. Aby jim tam psali, jo, hele, je to dobrý, pokračuj dál. Ne, jsou tam debilové prostě, co napíšou, že prostě je to trapný. Já třeba zpívat neumím vůbec. Proto bych ani, vole, v životě neviděl žádnou songu. To vůbec. No, takže to asi bude všechno, co jsem vám teďka chtěl říct. Napište nám dolů do komentářů, prostě, co si o tom myslíte. Odebírejte, lajkujte, dávejte zvonec, ať ten zvonek cinká, ať už to máme třeba 222 odběratelů. A pokud to tam bude, tak očekávejte ještě lepší content. Říkám už, Nikolas má dneska volno, takže uvidíme, jestli se dneska sejdem, až bych natočil nějaký video ještě s ním, takže čus!